Čest, podívejte se na seriál You. Jedná se o Netflixovský seriál, je dokonce česky, takže si můžete podívat česky a doporučil bych to možná anglicky, jenom proto, že ten hlavní hrdina, ta hlavní postava má úplně takový fajný hlas, aspoň teda pro ten přednes toho seriálu. A o čem to je? Je to o klukovi, mladém klukovi, který pracuje v nějakém knihkupectví, kde se prodávají knihy. A tam přijde nějaká holka, on se na ní podívá, tak si jako změří svým psychickým pohledem, jakože vnitřním hlasem. A nějak se na ní jakoby upne, tak to je to správné slovo, co nemohu najít, upne se na ní. No a on ji začne stalkovat, takže prostě zjišťuje, co dělá, snaží se ji nějak vplížit do života, což se mu buď povede nebo ne, to vám nechám, ať si to objevíte. A je to super v tom, pokud máte rádi třeba detektivky, nějaké vyšetřovací, nějaké psychologické věci, pokud fakt máte rádi psychologické věci a úplně nějaké psycha, tak to si myslím, že se vám bude hodně líbit. Je to strašně dobře udělané, ten seriál. Má to 3 řady, ale to je důležité, o tom chci právě hlavně mluvit. První řada je úplně super, tomu bych dal 8 z 10, fakt se mi to líbilo. Byly tam některé věci, co se mi nelíbily, což byly, jako fakt byly trošku divné, ve smyslu, že tam se někdo někoho praští, tam leží mrtvola na zemi, tam prostě ty vidíš mrtvého člověka, reálně, kdyby si chtěl ve filmu udělat mrtvého člověka, tak přesně uděláš. A v další, nevím, jestli to je scéna nebo další díl, já jsem se na to dělal fakt jako furt v kuse. Tak ta postava tam je a byla jsem 3 dny v nemocnici a jsem v pohodě. A jsem si řekl jako what, počkat, cože? A moc jsem to neřešil, takže tohle to byl takový jako jediná takový moment, kdy se mi to moc, co jsem si řekl jako že vložně ha. A některé momenty byly někdy moc rychle, že se tam něco stane a je to moc rychle v té první řadě. Ale obecně ta první řada je boží. Je to v New Yorku, takže to má strašně pěknou atmosféru, má to krásné barvy ten seriál, může to znít hloupě nebo divně, ale opravdu má takovou pěknou barevnou atmosféru, takovou ponurou a ten New York je strašně sexy tady, nebo pěkně vyobrazený. I když obecně jsem se nikdy tam nesetkal s filmem nebo seriálem, který by vyobrazil New York nějak neatraktivně, že New York fakt působí jako hodně atraktivní místo. Aspoň tady v tomhle seriálu mi to ještě více tak zapůsobilo. A tak, takže určitě doporučuji tu první řadu, říkám, ta první řada 8 z 10. Ale kde to už vázne, je potom problém u druhé a třetí řady. Super na tomhle seriálu je to, že každá řada je v nějakém jiném městě. To znamená, že první řada New York, boží. Druhá řada je LA, Los Angeles. A to je, aspoň tady jsem to zjistil, je to hnusné město. Jako Los Angeles je podle mě úplně debilní město. Nepamatuji se na žádný seriál nebo film, kde by se mi někdy líbilo něco v Los Angeles. Dokonce i GTA 5, která je to město, myslím, že Los Santos, nebo jak se jmenuje, je založeno na Los Angeles a taky mi tam prostě mě tam něco vadilo a nelíbilo se mi to. A tenhle seriál to jakoby úplně popisuje. Nejsem si jistý, jestli ti lidi, kteří se obecně objevují v tomhle seriálu v první, druhé i v třetí řadě, jestli jsou parodii na to, co prostě je špatně, jakože debilních lidí, které, s kterými se nechceš bavit, jestli to jako schválně udělali. A nebo to je opravdu jakoby vyobrazení lidí, jakých žijou teď v Americe, nebo co takovou frčí. Ale myslím si, že to je spíš jakoby parodie na tyhle ty lidi. V druhé řadě je to fakt, jako jsou to fakt afektovaní dementi právě v tom Los Angeles. Nebo ne dementi, to nechci říct, ale jsou prostě jsou úplně mimo můj osobnostní rozvoj, takhle, to je můj obzor. Takže možná to je jenom tímhle s tím. A ta třetí řadě je to úplně podobně. Ale co je problém u té druhé a třetí řady, a to se mi právě nelíbí, je, že v té druhé řadě se dějou věci, které v podstatě nic neznamenají, ale někam vedou a něco se tam jakoby vyvrbí a nějak to rozvíjí ten děj, takže to ještě nějak funguje. Ale ta druhá řada je pro mě hodně slabší, jako dost slabší, tomu jsem dal 6 z 10. No a pak je třetí řada a ta je brutální, protože tam se dělou psycha. My to všichni říkali, jo, to je psycho, ta třetí řada je psycho. Tak jsem se na to těšil. Akorát ta třetí řada, ta už teda není v LA, třetí řada je na předměstí, takové něco, jak je třeba Zoufalé manželky, prostě takové ty domečky, prostě jak mají takové ty rodiny, prostě rodinné domky. Takže a tam vlastně na tom předměstí a tam ta řada, i když se tam dělou psychověci, tak každá psychověc, co se v tom seriálu nebo v té řadě stane, v tom třetí řadě, tak je úplně k ničemu. A nikam nevede. A to bylo na tom to nejhorší. Tam se něco fakt stane, někdo něco udělají a řekneš si úplně, o, jo, teď to bude super, teď to budou dělat jakoby spolu. Takže to bude mega. A jakože nemyslím si, ale prostě něco tam budou řešit spolu, protože tam jsou dvě postavy, nechci říkat nic, a jsou tam dvě postavy a oni tam mají každý svoje, oni jsou jako spolu, ale každý tam dělá, mají vlastní dělové linky. A to se mi strašně nelíbilo, že každý si řešil svoje a ten seriál byl, nebo ta řada byla silná v tom, když ty dvě postavy to řešili dohromady. A to jsem si řekl, jo, to mě nejvíc baví, že oni jsou prostě jako spolu, mají tam nějaký problém, ať už to způsobila jedna nebo druhá postava, to je jedno, ale prostě řeší to společně a to se mi líbí, tak je chemie mezi nimi, to je všecko boží, boží, boží.
akorát, že se to vyřešil úplně takhle lusknutím prstu a pak si zase jeli takhle svoje vlnky. A to bylo úplně dva dne. A říkám, co se tam stalo, nemělo žádný smysl. A pokud byste se na ten seriál, na to You, dívali až později, třeba až bude čtvrtá, pátá řada, tak nejhorší na té třetí řadě je to, že tobě stačí podívat na první řadu a můžeš se rovnou podívat na čtvrtou řadu, která teoreticky bude asi v Paříži, ve Francii, možná někde jinde. To tam jako končí, že prostě se objevíme v Paříži a řeknu si, jo, nové prostředí, OK. Ale, což jako není nějaký velký spoiler, to se nebojte, ale tam jsem si uvědomil právě, že vlastně celá druhá řada i třetí řada je k ničemu. Protože ty se můžeš podívat na první řadu, můžeš se podívat na čtvrtou řadu a ty dvě řady, a čtvrtá řada ještě neexistuje, pozor, jo, čtvrtá řada ještě neexistuje a už tohle to jako tvrdím, ale v podstatě druhá a třetí řada je úplně k ničemu. Díky tomu, jak skončila ta třetí řada, a to se mi strašně nelíbí. Když něco dělají jenom proto, aby to bylo jako že ale výsledky je to úplně ohovné. Takže třetí řada za mě byla 5 z 10 a úplně mi to štvalo. Takže že to bylo fakt úplně debilní. No. Ta druhá řada byla ještě fajn, protože tam byly aspoň jako nějaké postavy, které se mi jako třeba líbily. Tam byly takové prostě fajn postavy. A do té třetí řady tam se nějaká tako i přenesla postava, což byla super, což boží. Takže kdyby tam nebyla, tak by to bylo horší. Ale strašně se mi nelíbilo, jak pojeli tu třetí řadu. Všechno, co se tam dělo, mi přišlo nucené. A první díl třetí řady končí tak, že si řekneš, o, tak to bude super, ale není, a to je na tom to nejhorší, že není, takže Ju je boží, podívejte se na první řadu, možná se vám bude líbit druhá řada trošku méně, ale není špatná, a třetí řada, nevím, všechny holky říkají, jo, to je super, ale ne, pokud máte rádi jako dobré věci, tak to není super, není to super z hodně důvodů, které jsem tady jakoby vágně říkal a klidně o tom můžu udělat spoilery, protože tam je všechno špatně, tam je všechno špatně, všechno špatně. Ale říkám, podívejte se na to Ju, ten hlavní hrdina je strašně sympaťák, možná, že ho budete znát z Gossip Girl, nebo Super Drbná, nebo Klepná, nevím, jak se jmenuje česky, ale Gossip Girl je super, akorát mi to smazali z Netflixu, nevím, možná, že už tam dali, ale podívejte se určitě na Ju, aspoň tu první řadu, fakt tu první řadu se podívejte, ale nechci, abyste potom říkali, že ty druhé řady, třetí řady jste se už tolik nebavili, ale ta první řada si myslím, že je fakt super a na tu se rád podívám znovu, na tu první řadu. Takže zkuste Ju. Hello there. Who are you?